Tak toto je můj dvoreček, kterým mám jenom oddělky, schválně bokem od hlavních včel, kvůli vykrádání. A mám tady buď kvalitní matky, které používám na larvení, což je tady dole. A tohle už jsou oddělky 41, 42 už jsou rozjetější, 43 tam ještě nebude oplozená motka. A tady ta 101, tak to je pokus přezimování. Tam mám danou matku letošní a zkusím mu nechat přezimovat jenom malým úlečku. Jestli to vyjde, tak abych měl připravenou záložní matku. Krásně to tady sviští u miminek. Tohle je včelí dvoreček u miminek. Ještě není zaplněn. Ještě tady budou další. Letos už moc ne.